Čauko, já jsem Danutka Maru a dneska pro vás mám připravenou reportáž o nejstarší chalupě ve Středočeském kraji, která se nachází ve Skalsku a poví nám o ní něco pan majitel. A tuto reportáž neberte moc vážně. Nacházíme se nyní v malém městě Skalsko, poblíž Mladé Boleslavi. A kdo nezná Mladou Boleslav, tak je blízko Prahy. A kdo nezná Prahu, tak je v Hnoji. A Skalsko není moc známé, ale přesto stojí za pozornost. A právě ve Skalsku stojí již před 7 století rovná chalupa, ve které bydlí Mgr. Jaromír Štěbek, se kterým si budeme povídat o strastech a radostech bydlení, hospodaření na této chalupě. Jaromír Štěbek má rád bramboráky a svíčkovou. Má rád čtení brava. Na střední bral spolužačkám bravu. Jeho největší zálibou je učení na škole fotografické, filmové a televizní. Velmi překvapuje svými výklady v hodinách a vykládá jako kniha. Už je tady jaro zase, na louce se pase prase. Tak, zvoníme na pana magistra Štěpka a uvidíme, jestli je doma. Dobrý den. My jsme tu na rozhovor o vaší chalupě. Nic jste nás očekával přece. Tak pojďte dál. Kde jste dřív bydla a proč jste se směl? Bydlel jsem různě. V Krkonoších, na Šumavě, v Doupovských horách, pak i v Praze jsem bydlel. Proč jste se přestěhoval zrovna do Skalska? Líbilo se mi tu a líbila se mi ten dům, který jsem si koupil. A jak jste se dozvěděl o této chalupě? Našel jsem ji na internetu. V jakém stavu byla chalupa, když jste se... Ve špatném. Jakým způsobem jste chalupu opravoval? Různě, používal jsem různé nástroje. Kladivo, sekyrky, majky, zednickou lžíci, kýbl, maltu, cement. Vše jsem tak to můžu. Mají míchačku jsem si přivezl. Betonoval jsem. Můžete nám o tom říct něco podrobněji? Betonoval jsem tady podlahu. Tam vrstva betonu, potom je tam vrstva teplná izolace. Do toho betonu jsme dávali karysítě, aby to neprasklo potom. Se to musí napotisnout pomalu, ten beton, když betonuje, to musíte to polévat vodou, aby to neprasklo rychle, tak se vám tam bude ty praskliny. I když tam dáte ty karysítě, takže musíte ten beton takzvaně zalejvat. No, pak tam přišla, pak se tam dalo podlahové topení, na to podlahové topení to se zase převádlo maltou a na to potom se dala dlažba taková zelená, tmavě zelená, okolo sedmých řeplově. U příkladu můžu vám ještě vyprávět o jiných stavebních etapách, ale myslím si, že ta etapa, kterou nazveme podlaha v koupelně, by mohla být prozatím dostačující. Neměl jste někdy chuť to vzdát? Neměl. Bych ten kámen pustil, kdybych tak spadl na nohu, takže já jsem musel doníst v zájmu jaksi mého tělesného zdraví. Nebylo by spíš lepší bydlet v panelovém bytě? Nebylo. Mně se tam nelíbí, že se tam lidé záchodů nad hlavami a ještě se přitom poslouchají. To se nelíbí. Proč je pro vás bydlení důležité? Bydlení. No,
No asi protože nejsem bezdomovec. Jak je vlastně chalupa stará? Hrozná část z roku 1581, rovná část z roku 1789. A čím je zajímavá? Je zajímavá tím, že je velmi stará. Doufám, že se vám líbilo v mé světnici. Ano. Chutnal vám čaj. Jo. Z kýbů chleba jste se zařízla. Solí posolila. Jsou ty židle nepohodlné, ale jsou staré, rozumíte, že takhle lidi žili. Truhla je malovaná, obrázky na zdi, všichni svatí. Nad námi bděli. A děkuji vám, že jste si na nás udělal čas a přeji vám hezký zbytek dne. Taky vám děkuji. Nashledanou. Pro Fofi TV na rukou uz Maky. Tak toto je z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo a pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a nějaký pěkný komentář. Čauko!